Tak dobré odpoledne, vážené posluchačky, vážení posluchači. Dovolte mi, abych vám poděkoval za to, že jste účastníte dnešního webináře. Téma dnešního webináře je, zdá se, atraktivní. Rád bych vám něco v kostce shrnul k tématu sepse a septického šoku. Vzhledem k tomu, jak je to téma poměrně rozsáhlé, snažil jsem se tu prezentaci a ten webinář koncipovat tím způsobem, aby to bylo přínosné především pro studenty medicíny a tu klinickou část zdravotnictví, zejména pro začínající lékaře, ale samozřejmě v tom mohou nalézt ponaučení i lékaři již zkušení a starší. Sepse je dle Světové zdravotnické organizace zdravotnickou hrozbou pro 21. století a těch důvodů, proč tomu tak je a proč v roce 2017 WHO takto sepsi označila, je celá řada. Sepse navzdory diagnostice a léčebným možnostem současné intenzivní péče zůstává nejčastější příčinou úmrtí na nekoronárních jednotkách intenzivní péče. Je to nejčastější příčina úmrtí na infekční choroby celosvětově. 1/5 všech úmrtí, včetně teda úmrtí v dětské populaci, tak připadá ročně právě na sepsi. To, co my vidíme v České republice a v jiných vyspělých zemích, tak je bohužel jen špička ledovce. Celkem 85% případů sepse tak spadá do rozvojových zemí. Sepse je závažná i v tom ohledu, že pouze zhruba polovina přeživších, kterých bývá 70%, tak se plně zotaví. Ostatní tak jsou zatíženi významnou morbiditou a mortalitou v krátkodobém a střednědobém časovém horizontu. Téměř polovinu pacientů tak na jednotku intenzivní péče přivedou komplikace, zejména infekční komplikace v podobě nozokomiálních infekcí a nozokomiální sepse. Léčbu těchto pacientů stále více komplikuje rozvíjející se antibiotická rezistence, která je problémem především v populacích typicky hematoonkologických pacientů a jinak imunosuprimovaných. A mnohdy u těch těžkých případů, zejména nozokomiální sepse, u těch pacientů, kteří tráví delší dobu v nemocnici a podstupují třeba několik léčebných antibiotických kůr, tak při té bohužel finální komplikaci, tak antibiotická rezistence hraje významnou roli. Mimo tyto zdravotnické aspekty, tak je sepse i ekonomickým problémem pro zdravotnictví. Z dat poskytnutých zdravotnictvím z USA, tak na léčbu sepse a jejich komplikací tak je ročně vynaloženo 62 miliard amerických dolarů, což jsou zhruba 2 až 3% veškerých financí, které směřují do amerického zdravotnictví, což je na jednu jedinou diagnózu poměrně velké číslo a velké množství peněz. Sepse je známá po řadu staletí. Termín sepse poprvé použil již v antice Hippokrates, který použil termín sepsis, který označuje tlení, hnití. Dával to do souvislosti především s ranými infekcemi z boje. Bakteriální infekci nebo vůbec infekci a sepsi dal poprvé do souvislosti Louis Pasteur a první snahu o definici sepse tak představil roku 1989 profesor Bone, který označil sepsi jako vznikající z příčin působení bakteriálních toxinů a bakterií na organismus. Definice sepse, označovaná jako sepsis 1, vznikla v roce 1992 a ta poprvé představila takzvaná SIRS kritéria, která označují syndrom zánětlivé odpovědi nebo inflamatorní odpovědi organismu, charakteristické zvýšenou teplotou, zvýšenou srdeční frekvencí, dechovou frekvencí a leukocytózou, respektive leukopenií.
Sepse během posledních 20 let doznala ve své definici řadu změn. Již v roce 2003 ke stávající definici z roku 1992 byla přidána kritéria týkající se orgánových dysfunkcí a dalších. A ta definice, která v současnosti platí, označovaná jako sepsis 3, stále ještě v některé literatuře, i přesto, že už je 5 let stará, tak je označovaná jako nová definice sepse. A ta definuje sepsi jako syndrom život ohrožující orgánové dysfunkce, která vzniká na podkladě deregulované odpovědi hostitelského organismu na přítomnost infekce. Pro definici sepse je potřeba potvrzení nebo aspoň předpoklad nějakého infekčního onemocnění a současně vzestup v takzvaném SOFA score. SOFA score neboli Sepsis Related Organ Failure Assessment je jakýsi skórovací systém, který hodnotí 6 orgánových systémů a jejich dysfunkce je vyjádřena na bodové škále. A v případě, že ten pacient s předpokládanou nebo potvrzenou infekcí nazbírá v tomto skórovacím systému alespoň 2 body, tak můžeme mluvit o sepsi. Sepse jako taková tak představuje poměrně významné riziko pro toho pacienta. Sepse bez septického šoku má mortalitu 10% i více. Pokud se budeme bavit už o septickém šoku, pro nějž je charakteristické samozřejmě sepse a současně přítomnost hypotenze, která vyžaduje vazopresorickou podporu a současně elevace laktátu nad 2 mmol na litr, tak pak se bavíme o septickém šoku, kde je ta mortalita více než 40%. Samozřejmě podle toho grafu níže, který můžete vidět, který označuje nebo ukazuje mortalitu septických pacientů v závislosti na rostoucím SOFA score. Čili to je aktuálně platná definice, již nepoužíváme SIRS kritéria, používáme pouze ten SOFA skórovací systém. Stále ještě v aktuálně platné definici v rámci triážování pacientů, o kterém ještě budu povídat, bylo využíváno takzvané Quick SOFA score, které zahrnovalo nějakou alteraci stavu vědomí, pokles systolického tlaku krve pod 100 mm rtuti a zvýšení dechové frekvence. Tento systém se používal v triážování pacientů a jak se dozvíme později, už ty aktuální guidelines tento systém nepodporují. Tendence vývoje té koncepce sepse tak směřuje tím způsobem, že sepse, tak jak je definována, představuje nějaký konstrukt, jež pojmenovává syndrom, který je poměrně klinicky i laboratorně, řekněme, tak variabilní, heterogenní a tendence současné klinické medicíny je snažit se vytvořit nějakou klasifikaci klinických fenotypů sepse a cílit tu léčbu podle toho daného fenotypu. Existuje celá řada návrhů takových klasifikací. Ta první, asi nejsrozumitelnější, je už z roku 2019, publikovaná v JAMě a ta klasifikuje nebo vytváří jakési klástry septických pacientů podle dominujícího orgánového postižení. Jo, asi to nebudu dále rozvíjet, těch klasifikačních systémů vzniká celá řada a zatím žádné se nedostaly do klinické praxe a co je mi známo, tak se zatím o žádných ani plně neuvažuje. Patofyziologie sepse, co se týče patofyziologie sepse, tak ta je extrémně komplexní a vlastní rozklíčovávání jednotlivých procesů, které vedou k rozvoji multiorgánové dysfunkce a multiorgánového selhání v sepsi, by zabrala mnoho hodin. Já se pokusím pouze v kostce shrnout, co se děje při kontaktu s nějakým patogenem. Pokud do organismu nějakou branou vstupuje patogen, nejčastěji bakterie, tak náš vrozený imunitní systém některé složky toho patogenu rozeznává.
My se v tomto případě bavíme o s patogenem asociovaných molekulárních vzorech a úplně typickým představitelem těchto takzvaných PAMPs tak je bakteriální lipopolysacharid ze stěny G- bakterií. Tento je rozeznáván imunitním systémem a imunitní systém na podkladě této diferenciace PAMS tak spouští kaskádu dějů v organismu. Jako první dochází k aktivaci a expresi více než 3700 genů. To, jak je organismus vybaven geneticky, pak vede k tomu, že ten člověk, ten pacient má průběh infekce sepse takový, jaký má a že tam existuje významná klinická variabilita těch procesů. Čili je to odpověď na to, proč u některých pacientů proběhne infekce téměř nepoznaně a u některých probíhá dramaticky až pod obrazem sepse. Při aktivaci těch procesů, patofyziologických procesů v sepsi, tak jsou dvě varianty. Buď to ta infekce proběhne jako infekce nekomplikovaná, prostá, a to probíhá ve chvíli, kdy odpověď imunitního systému nebo vůbec všech těch mechanismů těla tak je nějakým způsobem regulovaná. Pokud ta odpověď ale není regulovaná, a jak už bylo zmíněno, je to i obsahem té vlastní definice sepse, pokud ta odpověď není regulovaná, tak vzniká to, co my nazýváme sepsi. Sepse je charakteristická hyperinflamatorním stavem, čili nadprodukcí prozánětlivých interleukinů, cytokinů, dochází k aktivaci komplementu, rozvíjí se významná endoteliální dysfunkce, která je dále potencována vznikem mikrotrombóz, které dle mechanismu vzniku můžeme klidně označit jako imunotrombóza. Rozvíjí se dysfunkce na subcelulární úrovni, poměrně dobře je popsána těžká mitochondriální dysfunkce prakticky u všech orgánů. Ruku v ruce s metabolomickými změnami, hyperinflamatorním stavem a dalšími, tak dochází k rozvoji významného oxidativního nitrosativního stresu a dochází k aktivaci buněčné smrti. Tohle všechno je navzájem ovlivňováno a v konečném důsledku tyhle procesy vedou ke vzniku a rozvoji multiorgánové dysfunkce, respektive multiorgánového selhání. Aby to nebylo málo, poškození organismu způsobené těmito procesy vede ke vzniku tzv. DAMPs, což jsou s poškozením spojené molekulární vzory, které ve své podstatě fungují úplně stejně jako ty s patogenem asociované molekulární vzory a mohou tyto procesy dále cyklit a potencovat. A je to právě genetická výbava jedince, která vede k poměrně heterogennímu a variabilnímu průběhu sepse u jednotlivých pacientů a která mnohdy komplikuje i vlastní diagnózu té sepse a včasné zahájení léčby. Čili sepsi je třeba vnímat vždycky jako heterogenní záležitost, která může probíhat ve všech škálách klinického obrazu od relativně asymptomatického až po těžký septický šok s multiorgánovým selháním zatížen vysokou mortalitou. My bohužel v rámci té časné diagnostiky nedisponujeme žádným univerzálním klinickým ukazatelem, o což se dříve snažil právě ten skórovací systém SIRS, nebo co se snažil v posledních letech Quick SOFA Score. A taktéž nemáme žádný specifický laboratorní marker, který bychom v laboratoři nabrali a získali jasný obraz o tom, že pacient je v sepsi, je v takhle těžké sepsi a ukazuje to takovou a takovou prognózu. To v současné době neexistuje. Čili my tu naší diagnózu sepse musíme opírat o něco jiného. Musíme ji opírat o
samozřejmě klinické vyšetření, zevrubné klinické vyšetření, které nám poskytne určité dílečky, které si v kontextu toho daného pacienta poskládáme až do toho konceptu a diagnózy sepse. Během klinického vyšetření pátráme především po klinických známkách orgánové dysfunkce, která může být poměrně rozmanitá. Můžeme se bavit o encefalopatii, neklidu, dezorientaci pacienta, může tam být hypoxémie, nereagující hypotenze, současně anurie, tachyarytmie a další. Všechno to mohou být nepřímé známky septického procesu, které však je ale vždy potřeba hodnotit v širším klinickém kontextu, protože můžou být příznakem i jiného onemocnění než pouze sepse. To, na co bychom měli cílit to klinické vyšetření, nebo neměli bychom to z něj vynechávat, tak jsou známky, které jsou patrné na největším orgánu lidského těla, a to je kůže. Vyšetření kůže u septických pacientů i prvním pohledem tak může ukázat poměrně významné příznaky, které některé velice úzce korelují s průběhem onemocnění septického pacienta a mnohdy i s jeho prognózou. Tím prvním, po čem bychom měli pátrat, tak je takzvaná mramoráž neboli mottling. Mottling vypadá takhle. Jedná se o poruchu na úrovni kožní mikrocirkulace a je to známka periferní hypoperfúze. Další, po čem bychom měli pátrat, co bychom měli cílně vyšetřovat u pacientů, u níž máme podezření na nějaký oběhový problém, tak je čas kapilárního návratu. Čas kapilárního návratu vyšetřujeme 5vteřinovým stiskem nechtového lůžka a měřením času, který zabere k jeho opětovnému prokrvení, kdy normální hodnoty jsou od 2 do 4 vteřin a prodloužený kapilární refil je známkou zase nějaké formy hypoperfúze. To, co je méně možná známé, tak je vyšetření teplotního gradientu mezi periferií, to znamená mezi prsty a předloktím, kdy u septických pacientů při periferní hypoperfúzi může být ten teplotní gradient dosahovat až mnoha stupňů. Jako cut-off hodnota se využívá teplotní rozdíl 4 stupňů. A zase se ukazuje, že ten jednoduchý klinický marker velice úzce koreluje s tíží toho pacienta, nebo s tíží sepse a i s prognózou toho nemocného. Stran laboratorních markerů je zcela zásadní vyšetření laktátu. Úplně optimální je vyšetření laktátu z arteriální krve, ale k té včasné a časné diagnostice tak bohatě postačí vyšetření žilního laktátu. Neúplně vhodný také kapilární refil, zejména u pacientů, kteří mají nějakou formu periferní hypoperfúze, mají horší prokrvení té periferie, tak tam ten laktát může nabývat falešně vyšších hodnot. Stejně tak při komplikovaném odběru ze žíly, delší zaškrcení té paže před odběrem, tak může vést k falešně vyšším hodnotám laktátu. A zase je nezbytné případnou hyperlaktatémii hodnotit v kontextu jednak anamnézy, jednak celkového klinického stavu. Může být hyperlaktatémie u pacientů po epileptickém záchvatu, stejně tak u hepatopatů a stejně tak i u jiných pacientů, jejichž onemocnění může způsobit vyšší hyperlaktatémii. Jako varovné bychom měli vnímat už vzestup laktátu nad 2 milimoly, velice závažné pak nad 4 milimoly. No a takový marker, který se v současné době používá, jelikož zatím nic lepšího nemáme, tak je prokalcitonín, což je prekurzor hormonu kalcitonínu, který vzniká v kontextu patofyziologie bakteriální infekce
A ty recentní studie, které byly publikované v poslední době, tak umožňují využití prokalcinu nejen jako diagnostického markeru přítomnosti bakteriální infekce, ale jeho výše může korelovat s přítomností některých patogenů, čili obecně a velice zestručněně lze říci, že vyšší koncentrace prokalcitoninu nás mohou směřovat například do urotraktu, do gastrointestinálního traktu a současně vyšší koncentrace prokalcitoninu jsou asociované především s G- bakteriální infekcí. A dokonce je i taková teze a na našem pracovišti probíhá studie s cílem ozřejmit jednotlivé odpadní produkty prokalcitoninu, kdy ta teorie je taková, že prokalcitonin je štěpen jednotlivými bakteriemi v závislosti na typu té bakterie a specifického odpadního produktu, čili podle odpadního produktu z prokalcitonu by teoreticky mohlo být možné určit i bakterii nebo aspoň bakteriální druh, který způsobil jeho vzestup. Ale tohle je všechno potřeba ještě verifikovat. Tak jenom velice stručně k managementu septického pacienta. Septický pacient nebo sepsi je vždycky třeba vnímat jako medical emergency, to znamená závažný stav, který je potřeba vždy řešit. Je třeba mít na paměti, že s ohledem na ten heterogenní klinický průběh, tak ten pacient může být mnohem nemocnější, než se na první pohled jeví. Ten pacient může dlouho díky svým kompenzačním mechanismům setrvávat normotenzi, i když ta vazoplegie, doprovázející septický šok, už může hrát významnou roli v patofyziologii a v mechanismech orgánové dysfunkce. Pokud tomu tak je, bavíme se o takzvaném okultním nebo utajeném šoku. Čili pokud máme podezření a eventuálně konfirmované podezření na sepsi, je třeba začít vždy jednat, i když ten stav na první pohled, nebo stav pacienta na první pohled to třeba nevyžaduje. Ten management probíhá ve 3 krocích, které ale nejsou nebo nejdou po sobě, ale probíhají současně. Zahrnují vlastní rozpoznání a diagnózu sepse, iniciální management a triáž pacientů, to znamená strukturu, nebo vytvoření nějaké struktury rizika a další směřování toho pacienta buď na standardní lůžko, anebo do intenzivní péče. V rámci iniciálního managementu tak je zcela zásadní, většinou ti pacienti přichází s nějakou formou hypotenze nebo známek hypoperfuze, tak dle doporučených postupů bychom měli podat 20 až 30 ml balancovaného krystaloidu na kilogram tělesné hmotnosti v prvních 3 hodinách. Ovšem je třeba vždycky pátrat po známkách hypoperfuze. Tahle ta dávka krystaloidu nebo iniciální dávka tekutinové resuscitace nemusí být vždy indikována. Je ale jistě indikována při známkách hypoperfuze tkání, o kterých jsme se bavili, to znamená přítomnost motlingu, prodloužen kapilární návrat, nebo přítomnost teplotní diference a současně přítomnost hyperlaktatémie. Čili při známkách hypoperfuze tkání a současně při známkách tekutinové responsivity, což je parametr nebo což je faktor, který sledujeme u šokových pacientů a ukazuje nám to, jestli daný pacient v případě tekutinové výzvy zareaguje, zvýší srdeční výdej a zvýší parametr dodávky kyslíku do tkání. Čili ne vždycky je indikována tato dávka balancovaného krystaloidu. V případě, že není anebo není efektivní, vstupuje do hry oběhová podpora, vazopresorická podpora, kde lékem první volby je katecholamin, noradrenalin a cíl středního arteriálního tlaku by měl být vždy 65 mm rtuti. Samozřejmě ventilační podpora, ať nebo v celém rozsahu od oxygenoterapie až po VV ECMO a zase to záleží na tíži stonání toho pacienta a tíži jeho plicní dysfunkce.
Ruku v ruce s tím vším, tak jde diagnostika zdroje infekce, pokud je možné, tak i sanace fokusu v případě těžkých měkkotkáňových infekcí a samozřejmě s tím je spojený mikrobiální screening, to znamená, každý pacient podle guidelines by měl mít podstoupit mikrobiální screening, spočívající minimálně v odběru hemokultur. My na našem pracovišti máme rozšířen mikrobiální screening, v podstatě zajišťujeme vzorky z nosu, krku, z moči a z dalších případně ran a podobně. No a nezbytnou součástí, o kterou se opírá úvodní management septického pacienta, tak je podaná antibiotická léčba. Podle dostupných doporučených postupů by ta antibiotická léčba měla být zahájena nejpozději do 1 hodiny od stanovení diagnózy sepse. A co se týče antibiotické léčby septického pacienta, tak to je samozřejmě také téma samo pro sebe. Nicméně, jak už jsem říkal, je vždy třeba tu empirickou léčbu cílit podle předpokládaného místa nebo prokázaného místa a zdroje té infekce a rádcem nám může být ten prokalcitonín a jeho využití. Pokud máme pacienta zajištěného, tak bychom měli nějakým způsobem triážovat, to znamená zjistit jeho rizika spojená se sepsí a jeho anamnestickým nebo jeho anamnézou a klinickým stavem a nějakým způsobem ho směřovat. Neplatí vždy, že septický pacient musí směřovat do intenzivní péče. Pokud je iniciálně dobře zaléčen, může směřovat i na standardní oddělení k té léčbě. Nicméně nová doporučení, publikovaná teď v roce 2021, tak nám nenabízí jasný návod o triáži a vlastně nedoporučují, jak toho pacienta vyšetřit, které markery zajistit a podle čeho se rozhodnout. Dříve, nebo podle definice z roku 2016, tak se v rámci triážování pacientů používá takzvané Quick SOFA score, které zahrnuje 3 parametry. Je to pokles systolického tlaku pod 100 torů, tachypnoe nad 22 za minutu a přítomnost nějaké formy alterace vědomí, encefalopatie. A každý ten parametr je hodnocen 1 bodem a pokud by ten pacient získal více než 2 body, tak je k významnému zvážení jeho přijetí do intenzivní péče. Ovšem ta nová doporučení již dále nezmiňují potřebu používat tento parametr díky nízké senzitivitě a specificitě. Čili tenhle parametr není vhodný k triážování pacientů, tak jak se v úvodu myslelo. Ta triáž tedy dále podléhá individuálnímu zhodnocení, které by mělo být v rukou zkušeného lékaře, intenzivisty. Mělo by dojít ke zhodnocení varovných příznaků, které už jsem zmiňoval, encefalopatie, jistě hypoxémie, jistě persistující hypotenze, 2hodinová anurie a nebo nějaké formy tachyarytmie. Zase je třeba tyhle varovné příznaky mít v kontextu aktuálního stavu. Ne vždycky jsou to varovné příznaky pro sepsi. Encefalopatie může být u zejména starší populace, může doprovázet prostou dehydrataci, může doprovázet febrilní stavy a velice snadno ustoupí po podání antipyretik. Taktéž hypotenze, taková falešná hypotenze po podání antipyretik febrilnímu pacientovi trvá desítky minut a pak dochází k restituci tlaku a pacient nadále není hypotenzní a má dobrou perfúzi. Tohle všechno je potřeba zhodnotit v širším kontextu. Samozřejmě do toho rozhodovacího procesu o směřování tak patří i vývoj v čase, to znamená, když ten pacient
během 2-3 hodinového pobytu někde na expektační zóně nebo expektačním lůžku horší. Lze předpokládat, že se bude horšit i v dalších hodinách a pak je na místě směřování na monitorované lůžko. Taktéž pokud pacient nereaguje na tu iniciální léčbu nebo není jasný zdroj infekce, tak je to indikace k tomu, aby směřoval spíše na monitorované lůžko. Pokud přijde rozhodnutí o směřování pacienta do intenzivní péče, tak podle guidelines je doporučena admise do 6 hodin od stanovení diagnózy sepse. Jakékoliv další prodlení, tak je dle těch dostupných dat spojeno s vyšší mortalitou pacientů a se závažnější morbiditou v postseptickém období. Co se týče té léčby v intenzivní péči, tak jenom velice stručně. My moc možností navíc, co dělat v intenzivní péči, mimo to, co je iniciálně rozjeto, nemáme. My můžeme podporovat makrohemodynamické parametry kombinací vazoaktivních látek, ať je to noradrenalin, ať je to argipresín. V současné době se možná do České republiky dostane i angiotenzín. Můžeme podporovat hemodynamiku v tom smyslu, že můžeme podpořit dysfunkční myokard, inotropiky. Můžeme v rámci selhávajících orgánů tak zahájit jejich podporu, ať je to podpora oběhu, podpora ventilace v rámci umělé plicní ventilace či dalších možností. Můžeme dočasně nahradit funkci ledvin a tak podobně. V rámci té další péče samozřejmě můžeme využít kortikoidy u těžkých forem šoku, kdy se zvyšuje citlivost na podávaný katecholamín a tlumí se zánětlivá odpověď a další. Samozřejmě výživa a časná rehabilitace je pro pacienty, zejména při překonání sepse, tak s výhodou, o tom si ještě povíme. A doporučují to i ty současné nebo ty aktuálně platné guidelines zahájit komunikaci s rodinou ohledně sepse vlastní a prognózy toho rodinného příslušníka. Co guidelines vylučují a vyloučili nebo výhodu nepřinesly publikované studie, tak je využití hemopurifikačních metod. Jistě není doporučeno využití purifikačních metod s polymyxínem, který nějakým způsobem byl schopen nebo je schopen vychytávat lipopolysacharid, ale využití systému in vivo tak nepřineslo benefit pro pacienty, stejně tak se ukazuje, že asi nepřinese benefit ani takzvaný cytosorb, což je systém, který slouží k adsorpci cytokinů a dalších látek o specifické molekulové hmotnosti, tak tady se nezdá, že by přinášel benefit pro septické pacienty. Není doporučeno podávání intravenózních imunoglobulinů, pokud nejsou deficitní. Stejně tak hit posledních několika málo let, takzvaný Marikův koktejl, skládající se z vysokých dávek vitamínu C, hydrokortizonu a thiaminu, taktéž nepřinesl benefit v léčbě septických pacientů. A ty guidelines tak nepřináší podporu ani pro některé další postupy, které se dříve entuziasticky zkoušely v léčbě septických pacientů. Sepse, jak už jsem říkal na začátku, je závažným stavem z několika důvodů. Jednak je zatížena vysokou mortalitou, kdy 37% pacientů, kteří vstupují nebo kteří přichází s diagnózou sepse, tak umírá. Zhruba polovina přeživších tak se zotaví plně z té sepse a zbývající část tak spadá nebo na zbývající část připadají ti pacienti, kteří mají dlouhodobě problémy. Ještě bych tady zmínil stav, který je poměrně závažný, který dlouhodobě drží pacienty i po překonání té akutní fáze kritického onemocnění na lůžku
intenzivní péče a který je spojen s významnou ekonomickou zátěží zdravotnictví. Je to takzvané chronické kritické onemocnění, kde já bych tady zmínil syndrom PICS, což je syndrom persistující inflamace, imunosuprese a katabolismu, který je charakteristický potřebou komplexní intenzivní péče, která trvá více než 7 dní. Jsou to pacienti, kteří jsou trvale hyperinflamatorní, to znamená trvá u nich elevace zánětlivých parametrů navzdory léčbě, jsou imunosuprimovaní, čili u nich velice snadno propukají nové infekční komplikace, včetně virových reaktivací, a jsou to pacienti, kteří jsou zatíženi významným katabolismem a velice rychle ztrácejí svalovou hmotu. Podkladem pro chronické onemocnění je ta akutní fáze, která vede jednak k produkci myeloidních supresorových buněk, které vedou dále supresi adaptivní imunity, jednak k ní vede produkce těch s poškozením asociovaných molekulárních vzorů vzniklých v té akutní fázi, a kombinací těchto faktorů ještě ruku v ruce s poškozením orgánů, které zase vznikly v té akutní fázi, tak se celý problém cyklí a způsobuje to, co my označujeme jako ten syndrom PICS. Léčba a naše terapeutické možnosti jsou extrémně omezené. Zcela zásadní je eliminace patogenů v té úvodní fázi, adekvátní nutrice, rehabilitace a ta cílená léčba pro tohle, co my označujeme chronickým kritickým onemocněním, tak cílená není. Jak už jsem zmínil, ty dlouhodobé následky sepse, takzvaný postsepsis syndrom, tak jsou u zhruba poloviny přeživších a mohou být poměrně významné a život limitující. Zahrnují jistě pokles kognitivních funkcí, a to zhruba u čtvrtiny až poloviny přeživších. A jedná se o poruchu paměti, myšlení, limitace zaběhlých životních vzorců, limitace emoční a podobně. A všechny veškerá tato deteriorace pak může limitovat každodenní život pacientů. S postsepsis syndromem přicházejí i psychiatrické konsekvence, téměř ve třetině případů. Pacienti popisují úzkost, deprese či posttraumatickou stresovou poruchu, zase obtížně reagující na léčbu. Se sepsí jsou spojené i dlouhodobé neuromuskulární dopady. Ukazuje se, že i krátký pobyt na umělé plicní ventilaci 24 až 48 hodin v kontextu sepse nebo hyperinflamatorního prostředí vede k významné dysfunkci bránice a to její zotavení trvá klidně řadu týdnů až měsíců. Pokud takhle je postižen celý organismus, celý svalový a šlachový aparát, pak ta rehabilitace pacientů po sepsi může trvat poměrně dlouhou dobu. Sepse a prodělání sepse sebou přináší i zvýšené riziko rehospitalizace těch pacientů. Zhruba 2/3 pacientů, kteří prodělali sepsi, tak jsou do 1 roka rehospitalizováni. A to buď z důvodu reinfekce a znovu splanutí sepse, anebo z důvodu exacerbace nějakého chronického onemocnění. No a v neposlední řadě sebou sepse přináší i významnou kardiovaskulární morbiditu a ukazuje se, že prodělání sepse až 13krát zvyšuje riziko akutních forem kardiovaskulárního onemocnění a tohle riziko přetrvává roky. Je popsáno, že po prodělání těžké pneumonie tak se zvyšuje zhruba 4krát riziko akutního koronárního syndromu a to riziko se postupně snižuje po dobu 10 let. Čili sepse není pouze akutním problémem, ale je problémem i dlouhodobým a tomuto tématu je věnována poměrně malá pozornost.
Takže co byste si, nebo co si doufám odnesete z téhle prezentace, z tohle webináře, je fakt, že sepse je medicínskou hrozbou pro 21. století z důvodů, které byly řečeny. Sepse je klinicky heterogenní jednotkou, která vyžaduje komplexní diagnostický a samozřejmě terapeutický přístup. Sepsi je třeba vnímat jako medical emergency, i když to tak někdy nevypadá. A fakt, že sepse je spojena s dlouhodobými následky a mnohdy významně limitovanou kvalitou života přeživších. Tak já vám děkuji za pozornost